Toto víc tady Adam a dneska budu chodit na stojce. A chtěl bych tak 6 lajků. A na YouTube jsou Adam Uhlíř a na kanálu jsou také Adam Uhlíř. No tak jdeme na to. Teďka se mi to moc nepovedlo. Já se mi to docela povedlo. Tak jdeme ještě jednou. A jsme zpátek. A naposledy. A toto video končí. Tak odebírejte a lajkujte. A čau!